Další den, další strach. Další díl, kdy já i Sebastian budeme úplní šašci a všechno poděláme. Čaute. Já mám dneska v plánu, rád bych se trošku pohnul dopředu, pokud mi to hra nebude házet klecky pod nohy. Bylo by to strašně super, protože už Sebastian je trošku unavený ze svého dobrodružství, už mu trošku jebe. Takže říkal, že by to už rád dohrál, i když o to pořád baví, ale chvíle je to náročný. Zároveň já jsem v posledním díle byl takový trošku negativnější už ke hře, abych to řekl tak kulantně hezky. A řekl jsem si, že dneska budu víc pozitivní, že přece jenom jako ta hra byla výborná v mnoha ohledech, takže bych tady mohl být trošičku. Jsem to trefil, nevěřím. Ale jako hezky jsi mě polekal, kámo, co se ti musí nechat, to bylo dobrý. Ne, že ne. No, akorát bych se mohl vzít ještě nějakou zbraň, co má třeba náboje do sebe, vidíte. Ale já to bohužel moc nemám, teda co bych si tady mohl. Jestli tady na mě buffne nějaký bosando, tak budu lehce v nesnázích. Projdu to? O, projdu. Protože ta munice, no, spíš není, než je. Jako, a to bych musel asi restartovat kapitolu, což, ježišmarja, to by bylo velký neštěstí, jako, to se vám přiznám, to by se mi nějak moc nechtělo, ale my to zvládneme ze Sebastianem. Já jsem si celkem jistý, že dneska to bude hezky, nebudem dělat žádný blbosti, a tak se nemůže přece nic pokazit, že jo, to je úplně jasný. No, Giuseppe, jsi to ty? Ale sakra, videjko. Aha. Tak ne, videjko. Konec kapitoly. To jsem opravdu nečekal. Že mi to místo videjka hodí teda konec kapitoly. Ale jako, proč ne? Proč ne? Aspoň nemusím restartovat kapitolu kvůli tomu, že přijdu nebo se s dvouma nábojema. Jo, dobře. Tak jdem rovnou dál, no. Tak jdem rovnou dál? To jsem fakt nečekal, tohle z toho, že... Jako si dám save, loadnu to a... On je jebnutej. Dávaj si bacha. Hej. I think I might have found us some transportation. Školní autobus, já myslím, že tady jsou vlaky nahoře, nebo metro, nebo U-Bahn, nebo co chcete. Only one way to find out. Shit! What are you doing? Answer me. Kidmenko, tak jeď. Doufám... A počkej, se to dohraje videjko, on to trošku řve. Tak to čtím. Ale... Jako ten hnusák vypadá výborně. Ne, že ne, o. Ale tak jeď. Budem tady umírat. Do hlavy. Do hlavy, Sebastiane. Do hlavy. Já hraju nebo nehraju? Já si myslím, jestli mám jako kus videa nebo... Co to? Kámo? Ta snipa? Halo? Nabij ty vole! Trh ho do příška. Ano. Fuj, co to na mě hází. Jako já bych teď tady mohl začít házet vtipky o ženských a řidičkách. Ale nebudu to dělat. Protože jsem potkal spoustu ženských, který opravdu řídili líp jak chlapy.
parkování už bylo složitější, ale co se týče řízení, tak jako... Fakt musím říct, že to, že chlapi defaultně řídí dobře, není absolutně pravda. O, jedem? Či já můžu něco dělat, nebo nemůžu? Sebastiane. Okay. Já si myslím, že tady pojedeme to trošku dál. Ne, že to zarveš do první díry. Ale tak, Sebastiane... No, mám ho. A proč se mi glitchla myš? Lol, dobře ty. A ho radši dodělám. Ale tohle si vem. Proč mám glitchnutou tu myš ve videu? Jo, dobrý. Ještě někdo? Za náma? Ne? Hele, co ty bedinky? O, no tak pojďte kluci. To bude hezky na jedničku. Bum! A nemůžu si vzít tady ty gudísky z těch bedem. Asi nemůžu. Teda... O, já tě vidím. Tak to nabij. Jo! Ty hajzle, kde jsi byl? Jo, už tě vidím. Ale... Ne. Hele... Ale jo, rychle to nabij, Sebastiane. Ty vole... Nabij to! O. Ok, hezky jste tam zapálili, kluci. No, a jsme bez munice. A bože. Ok, co ty tady chceš, kámo? Kámo, já na tohle... Fakt, nemám... Munici. Zapal to a... Ty vole. To si děláš prdel. Out of ammo. No, to je super. Pojď ty hajzle. To si děláš prdel ze mě. Mhm. No, já jsem zase out of ammo. O, tak to ne. Do tohle taky nemám náboje. Pu, je čas na... Kurva, tak tohle jsem craftit nechtěl. Já tam rovnou pifnu, protože proč ne, že jo? On to něco udělá. Ale, bože, já fakt nic nemám. Strašně nic nemám. Ale tady bude nějaká munice ještě bedince. Nice. Jako, ale tahle přestřelka je fajn, tohle mě baví. Jenom by to chtělo trošku, ideálně trošku víc munice. Mhm. A míň hořet. Co? Halo, můžu něco dělat? Halo? Děkuju. O. Teď nevím, jestli tohle je dobře, nebo špatně. Ale... Jedeš? Tak jeď, frérko. Tady máme ještě střechu. Kam to? Ano, děkuji. Jo, vypadá to, že jedem. Jeď, mařeno. Hele, další munice. Nice. Co teď? Teď zase přijde tady pavoučí zrůda, ne? Nebo je přijde? Halo? Tak šlapni na to. No. A teď se čím do něj mám střílet, že jo? Já se bojím, že tak nějak ničím. Zastav se, kámoško. Ty vole. OK. Hej,
hit, víc hitu, víc hit. Co mi ukazuješ, pupík? Ty vole. Nehejbej se mnou. OK, jeden náboj. To je fakt sexy. Do čeho mám munici, prosím? Ne, ne. No, OK. Ne, ne, kinklí se mnou, ty vole, jebe ti. Jebe ti, jak to mám trefit? Rychle, krafti, krafti, krafti. O, nice. A hlavně ber tu munici, Sebastiánem, ber munici. Ale ono, ne, že by tady bylo teda moc. Ale gimme, gimme. OK, já se rychle popíchám. Jednu rychlou do sebe. Ať jsme veselí. No ale, jako... O! Ajajajajaj. Ty vole. Blbeček. Blbeček. Hej, tak já si dole skočil mi tu achief. Arachnofobia, no jo. Almost as if by someone's will. So it's nearly impossible to get any sense of the geography around here. But the light, Beacon Mental Hospital, it's always in the distance. This thing you found me hooked up to, I've seen it in more than one place. Yeah, so have I. It seems like it's the same exact one, but it's hard to be sure. The thing that I've noticed is that each time I run across one, I seem to be closer to the lighthouse. It could be a coincidence, but like I said, it seems as if there is some intelligence behind it. So you figure we ought to cut to the chase and just head straight for the hospital? Exactly. Nice work, detective. The right side looked like it led more directly toward the hospital. Go! Oh. Joseph, no! No, no. Nám střelili Giuseppeho. Get us out of here. There's an ambulance there. There might be some kind of first aid. Ne, já jsem chtěl bránit náš autobus. Ach jo. Jo. Už vidím enemáky. Každopádně Joseph si myslí, že bychom měli jet přímo k tomu, k té nemocnici. Nebo nemocnici, k té... ona o mě ví. Kámo je Beti? Jak o mě můžeš vědět? Otoď se. Ty vole, já už jsem se, že to netrefím. No, tak je postel tu. Ještě než stealth začal, tak jsem ho... No, tak jsem ho nepovedl. Ale neva. Ty mě taky vidíš? Jo, ty mě taky vidíš, ty vole. Krásný, kluci, krásný. To je Call of Duty, všechno tady bouchá, syčí, hoří, jako... To nevypadá jako úplně horor. No já tě vidím, krásko. Pojď, kámo. No ty máš zase dynamit? Vole. Že... Ne, ne, ty ještě žiješ, ty... Poslední náboj, no to je krásný. Ale tam je... Krásně vedle, krásně, Sebastiane. Ale zkusíme to, jo? Hoho! Kluci, vy o mě víte nebo nevíte? Ale já nemám absolutně žádnou munici, jako co s tím... Tohle, no jeden náboj, jako to, tohle v prdeli. Tohle, to bych chtěl trošku steltu, ale... Jak to udělat a nekrást? Takhle asi ne.
Hele, ale tenhle o tom neví. Hoř. Dobrý, super. Aha, to byl výbušnej. To jsem si... Ty vole, zapalí. Mě do toho nalezou, ty kreténi, zapalí. Okej, nebo taky ne. Tohle taky zapal? Jediného mám dost je syrek, jako tohle. No ale fakt super, no. Ale tady jsou nějaká munice, dej. O! To mi taky munice. To mi týpek. Ve munici, tak mám syrky, dobře. O, tady je munice, já tě vidím. Nice, 4 munic. O, já mám nábojů. Tohle by možná i mohlo projít, jako. Jeden dole. Kámo. Bum. Ty vole. Ale jo, dobrý. A to je ten sniper na tom autě, já jsem ho viděl, nemyslete si, že ne, ale... Ty vole, tohle nikdy netrefím. To je zbytečný z téhle dálky. To je absolutně zbytečný. Vedle ňouma. Já jsem celkem rád, že jsem to trefil, hele, mozek. Gimme. A ten sud, toho bych úplně nerad jako tady stál. Mám pocit, že tady byla nějaká munice. Pojďte, no jasně. 2 broky, může bejt. Mozek, vezmu si, děkuji. S dovolením, procházím. Kamu, ale tohle už bych mohl trefit, jako. Co děláš ty hajzle? Vykoukni. Vykoukni víc. Ty jo. Fakt, Sebastiane. O! No, děkuju. Ta pistolka, prostě Sebastian není úplně jako... No, to je pistolkový sniper. Okej. Tohle bylo trošičku jolo, ale prošlo to. To je asi hlavní. Když si tu něco vzít nemůžu. A co tady? Taky nic. O! Co to vezmu? Jimmy, to si rovnou píchneme. Protože tuhle pasáž bych asi nechtěl úplně opakovat. Homeostatika. No. Jasně. Prostě na střelní zranění. Nebo ztráta krve, rychlá. Nějaká mapa? Tu stejně moc nevyužíváme. Já si tady vezmu svoji dvouhlavňovku. A budu doufat, že teď všechno krásně vyjde, no. Ale na tom autěku něco bude, nebo nebude? To tam nejde vylíst. Takže asi nebude. O, to si děláš, prdel! Takovej hamvík! Kurva, já myslel, že jedu hororovku, ne, že jsem v Afghánistánu. Tak uděláme tady operaci Pouštní most, asi. Já ani netuším, kde on pořádně je, jako... Okej. Ale on to očividně tuší, kde já jsem. Máme granáty? Nemáme, máme sněpu? Nemáme vůbec nic. Tohle je dost takový... Já přemýšlím, co s ním, ale... Bohužel já moc nemám... Nemám jako... Co? Jako mohl bych tam hodit jeden exploziv možná. Mám na něj? No mám na něj. Ale teda, jestli mi tohle projde... Okej, běžíme. Do prdele, ale utadu toho sudu jako... Tak pifej, kámoško. Pifáš? Nepifáš? Nepifáš?
Pojďme hezky za mě, Sebastiáne. OK. Dobrý, tak proč já tady do toho střílím, když si to mám tady ukrást, to prdele. Jak tam vlezu? Takhle tam vlezu. Haló, kluci? Ty vole, co to je, kurva? Jo, to mi připomíná mé mladé dny v Iráku, no, tohle trošku. Ale Sebastiane, víš, že by, takhle by si ten autobus dost rozkropil, jako. O, ne, žádný výbuchy tady na mě. Žijem. O. To já říkám, tohle už není horor, tohle je prostě Afghánistán, jako. Ty vole. Ne, že by jako v Afghánistánu nemohl být horor, ale je to... Je to takový zvláštní, že to sem dali, ale... Prostě Call of Duty style, prostě Perský záliv. Aspoň se mohli obtěžovat, dát mi sem trošku lepší mířidla než tyhle kováky, ale tak co už s tím. Nějakou Red Dotu nebo Holo aspoň, asi... Jo, tak prý máme jít, okej. No jo, už běžím. Co mám tady pick upnout? Jo, aha. Co mám jako dělat? Okej, tak tudy ne. Halo. Vole, vy jste se posrali. To mám... Mám tady zase, jako... Vole... Vem to. Takhle, pium. Ale s touhle ráží teda, jako... Myslím, že by bylo velice hloupý střílet k tomu autobusu, protože z toho autobusu bys nezbylo vůbec nic, jako... By to proletilo zombíkem i obouma stranama autobusu a no... Tak co, teď už jako dobrý? Můžu už nastoupit, prosím? Sebastian, můžeš tady vzít ty náboje a co to je? Jo, to chci 4 náboje, děkuju. A můžu už teda nastoupit, nebo zase nemůžu? Můžu? No. Sebastiane? Tak, ošetříme Giuseppeho, ať nám uvaří pizzu pak dobrou. Já bych jel celkem s tím autobusem, ale... Já úplně nevím, proč jsme nepřesedli do toho Humvíku, já myslím, že by to bylo trošku... Trošku lepší než školní autobus. Jo, já... Počkej... Proč řídím já? Co to je za blbost? Byť měla řídit Kidmanka, ne? Nebo... Proč řídím já? To nechápu. To absolutně nechápu, jak to, že najednou řídím, ale tak jako... Před autobusem se mi spavnou zombíci. No, řídí ona. A kurva. Myslím, že Rovekovi se asi nelíbí naše drandění tady školním autobusem. Naper to do něj, naper to... No. A z autobusu je letadlo. Dobře. Dobře. Rozumím, tam budu dělat, že rozumím. Kámoška prostě... No,
Ženský a parkování. A já jsem slíbil, že na to vtipky dělat nebudu. Ale zaparkovat s autobusem do 5. patra, no proč ne? Ale musím říct, že tato kapitola byla super. Tohle mě bavilo, sice to bylo to hodně akční a do takovýhle, že bych to asi úplně nečekal, ale bylo to super, bylo to takový jako v tom kulometu, jako jsem si to celkem užil, jako prostě kropíte tam hromadu zombíků, na který normálně nemáte náboje a najednou přijede Humvík, vy tam vezmete ten kalibr 50 a prostě jdete to všechno pokropit, jo, že jako jo, bylo to fajn, přiznávám, bylo to fajn. I když bych si to asi užil víc v jiný hře, ale o co jde? O co jde? Kidman? Kidmanka pokračuje v parkování vozidla. Ať nedostane pokutu na modrý zóně. A kdyby určitě vystoupila, než my dva jsme se probudili. Berínka? Ne, to není berínka pro mě. Není. A o Kidmanovou strach nemám, abych si radši pobral náboj, já mám strach o sebe. Člověk tady chtěl polútit, než půjdu se podívat, kde je Kidmanka. A teda asi není moc co polútit teda. Hola. Možná je. No, dva náboje do broky, tak aspoň něco. Aspoň něco. We won't know unless we get down there. No, jako hezky tam droplo. A má tam nebude dávno, kluci. Jako, mohl bych tam skočit za ní, ale to asi není to, co mám tady udělat, že jo? Bych se tak typnul. O, jo, to je deštník, asi tam je nějaká zbraň. Hele, můj notýsek, sirky, já mám plno sirek, ok. Počkej, a co tady? Tady něco? A to bude cesta dál, tohle z to. Si vezmeme notýsek. O, Sebastianovi utekla žena. V roce 2012. Jo, a zmizel její auto, její počítač. Jo, a všechno ukazuje na to, že Sebastiana opustila, že nezmizela, ale prostě utekla. Pořád mluvila o Sebastianovi pití. A... Jo, a Sebastian si myslí, že možná nezmizela, ale že na něco přišla a proto ji někdo unes. Ale s tím jeho chlastáním Bůh ví. No, tak sem hodit safe. Že proč ne, když můžem? No, tak puste mě. Co? Ale tady to zase nějaký rozbitý, ještě víc než normálně. Nevím, co jste tam věděl, kámo, ale... Jako je to tady hezky Ano, ahoj. Já si to savenu, kamarádko. A v jaký jsme kapitole 13? No, to už se možná blížíme ke konci. Nějak tak jako zlehka. Hihi. Dáme klíček, že jsme se něco koupili. Koupili teda. Vzali z márnice. Já myslím, že v márnici se normálně za klíče nenakupuje, ale no, máme prd. OK. A není tam něco ve skřínkách, co bych si mohl vzít? Co tady? O, dost nepě munice, to bych si rád vzal. A no, jinak máme smolíka. Jak jsme na tom? A tři náboje, no, tak budiš. Vykopnout? Ne, tak nebudem kopat. OK, nebudem do toho kopat, Sebastiany, jasně. Všechno bude. Smrkne ještě na upgrade. Já ani nevím, kolik mám mozku. Již neotvírej to tak pomalu, když jsem ten mezerník pomačkal. O, 11 000, to by se tam asi dalo něco naklikat.
to by mohlo projít, takzvaně. Co tu máme? Životy máme. 30 tisíc, no to už asi neseženu nikdy. Zbraně, zásoby, a co tady bolty? Harpuna, 50, no tak taky neseženu, explosiv bolty, no. Na to větší, a tak za 2,5 tisíce, a tak 10% damage. To už radši do těch zbraní tam něco naklikám, co tady, broka. Damage do broky nemůžem. Víc nábojů zásobníků, anebo kryty na, a kryty na hlavu, to je hezký. To je hezký, za 10 tisíc. To už se dá a 18, jo. OK, to už jde. Na ty těžší protivníky to nejpůjde blbý, ty kryty do hlavy brokou. Z začátku ta broka sice one-shotovala prakticky cokoliv. Ale to už teď není moc pravda. Ale jsem tak přemýšlel, že vlastně to kraftění těch boltů do té kuše je fajn i úplně naprd, protože mě tak už moc nebaví, když si radši tady mohl kraftit normální náboje místo toho, tak bych byl velice šťastný happy hippo, ale to jaksi tak si nejde, no. Tak co už. A bylo to pro mě o dost lepší. Co to tam svítí červeně tady? Proč se mi nelíbí ten červený přes tu kyselina. Teďka se tady teda polutím. Ale mám teď z toho trošku blbý pocit, jako... jde to rozbít? Jde. Mozek, dej mozek. Mňam, já rád mozky. Teď zkusím na to šáhnout, no zkusíme. A uvidíme. A trvá ti to trošku díl, Sebastiane. Jo, teď je to tady asi teda safe projít. Je to byla nějaká pastička tady kyselinová na mě, jo, nebo... cože? Když a teď se někdo hodně bojí vykradení, tak si tady dal žiletkový drát na zeď, na dveře. Ježmarja, vidíte to, to je dost... ten drát vypadá jak z roku 2000, jako graficky. Já nevím, jak to na tom videu bude vidět, ale... on je jaksi 2D. Tam prostě na tom nakreslený, jak z papíru to vypadá. Ach jo. Fakt. A tak dokud se nepodíváte pořádně zblízka, jak to vypadá fajn. Celkem jo, takhle se to dá. Nesmíte moc koukat, a takhle je to šredný as fuck. Dokud moc nekoukáte, jak je to vlastně všechno v chillu. Ale myslím moc neprolížet věci kolem sebe a říct si, že je to vlastně super a jít dál. Do té doby to funguje. Teď jsme v Matrixu. On ti to Sebastian neřekl, že jsme v Matrixu. Teda běhat po metru, co je natažený mezi propastí, mi nepřijde úplně jako dobrý nápad, ale tady v té hře vlastně žádný nápad není asi dobrý, takže... no, třeba ten výtah... přejiště do toho mám střelit nebo to skočit, jako. Já zkusím volbu ze střelením a uvidíme. Aha, je hele žebřík. Geniální. Ťap, ťap, ťapi, ťap. Tak jo. Sebastian, proč neběhá? Jo, a Giuseppe je ztracený. Jasně, radši necháme Giuseppeho nahoře, ať toho tam něco sežere. Sebastiane, nevím, jestli tohle jako je bezpečnější varianta, ale tak... budu myslel s to ty, tak já ti budu věřit. No, tady slyším kámošku. A nemůžu moc zajíbat s kamerou nahoru a dolů, no tak jo. Ne. Proč je tady pan Trezůrek? To mi mohlo dojít, že když je tam kyselina, tam bude pan Trezůrek. Já nevím, no. Ty vole. Tohle mě trošku štve, jak tady opakujou ty bose. Že jo, že zabijete bose, ale vy ho vlastně nezabijete, vy mu jenom tak jako utečete a...
aby na vás mohl buffnout znovu. A máme checkpoint, tak aspoň tohle jako. Ale to je to hoří, tom stejně nemůžu. Tak to je asi fajn. To je asi velice fajn. Já jsem se lak, jak to skřínka udělá ten zvuk. Ale já si tady na chvilku... O, hajdni se, Sebastiane. Uvidím tady... No, tady uvidím prd, jako... No... můžu tady popocházet ze strany na stranu, ale to mi je úplně k ničemu. Tak se podívám, co je na nás čeká, no. A já bych chtěl ten mozek. Já doufám, že tady nečeká pan Trezůrek, teda. Nevypadá to na pana Trezůrka. A munici? Má munici, super. O! Já tě vidím, ty svině. Já tě fakt vidím. To je Ruvik? Ne, to je takový ten fejkovej Ruvik. Tak tohle ne, to musíme udělat rychle jednoznačně s fejkovým Ruvikem. No, hoř. Ty vole, tak seš kokot. Zapal ho, Sebastiane. Aspoň něčeho máme dost. OK, tohle vypadá, že mi prošlo. A tady bude cesta dál, nebo tady bude cesta dál? Tady. A tady nic. OK. Tak jo. Fejkovýho Ruvika jsme zvládli fajnově. Musím říct, že ty sirky celkem dávají smysl, takhle, že akorát hodíte na zem a na zemi tam rychle hodíte sirku, abyste nemuseli plejtovat náboje. Jajajajajaj. Tam někde ještě byl. Já jsem ho viděl. Teda když ta sirka zrovna jako zvládne spadnout na vašeho protivníka. O. Vidí mě kámoško, nebo mě nevidí? Tak běž do prdele. Dělej sirku. A musíme healovátko, rychle healovátko. Poslední healovátko, no. Tak dělej! Já jsem na runu hodil obě dvě, co? Ty broky, no. Neva. Tady zapálíme ještě blbečka. Nezapálíme? Ne, to je nějaký chudák, co se tady chytnul do pasti, no. Já už to vidím, on tam má nožičku obmotanou. Ale krásně jsem si asi zvládnul vyplejtovat všechny náboje. Protože přece boss tady být nemůže. Tak jsi debil. To prdele. Super, hlavně, že jsem vzal to healovátko. Fejkovej ru... Alo. Kam jdeš, ty vole? Alo. Dělej. Jo, on nemá hlavu, ty vole. Pal ho. Tak jsi debil. A ty jsi tu vzal k... Halo, Sebastiane. Super. Proč na mě? Dobře. Ono je asi fajn, že jsem umřel, já jsem tam vyplýtval hrozně munice, ale strašně. Protože on má... Bože, jak zpátky moc mě toho... No. Hele, dneska si dáme konečnou. Tohle mě maličko znechutilo. Takže si rád dám teď chvilku pauzu zase od dalšího dílu. A děkuju za zkouknutí. Doufám, že se vám to líbilo. Mě tam hodně bavil ten autobus, to bylo super. Teď to zase začíná být takový jako vždycky. Tak jo, ať mi tam nějaký like, koment a díky, mějte se, čau.